Že já jako jsem si myslel, že ajťák vím, jak to přesně má fungovat a praxe ukázala něco jiného. Nebo tam máte neaktuální nabídku, neaktuální ceny. Co to potom o tom podniku vypovídá na tom webu a vy tak ten podnik pak navnímáte. To, že potom vevnitř zjistíte, že tam je super personál, máte tam aktuální menička, všechno funguje, tak vlastně ten web vám to zhodí, že vy tam ani nepřijdete. Měli jsme i nějakou nabídku kdysi, že jako už na firmu a určitě prodat firmu nechcem. Tady Jiří Bém, Focus.cz a eMoney a Adam Růžička, CEO společnosti Objednáme. Dobrý den. Zdravím vás, hezký den. Když to zjednoduším, z grafika jste se stal provozním, je to tak? No, dá se říct, že jsem dělal provozní činnost v restauraci, abych teda to uvedl na správnou míru. Původně jsem dělal grafika a marketéra vlastně pro restaurace, protože jsem chtěl těm restauracím nějak pomáhat se lépe prezentovat před nějakými 12-13 lety, plus minus. A následně, jak jsem vlastně v jedné restauraci trávil hodně času a byl jsem v takovém kamrlíku, jsem tam vždycky sedával a pomáhal jsem vlastně nacítit tu atmosféru, abych vlastně věděl, jak ten marketing pak komunikovat třeba i ven, nebo připravovat tu grafiku, co vlastně je tím grem té restaurace, tak jsem tam začal zjišťovat, že vlastně tam jsou spíš problémy, které se tam jako musí řešit a majitel nestíhá zastavovat, nebo neměl nějaký zájem, když to řeknu takhle. Takže jsem začal řešit mzdy zaměstnancům, aby vlastně měli vyplácené včas. Řešil jsem plánování směn, takže jsem mi tak jako časem říkali Excel Master. A zaskakoval jsem teda i rozvozové věci, takže jsem dělal rozvozáka, když bylo potřeba, když nám nepřišel kuchař, protože včera měl velkou party, tak jsem dělal pizzu, to bylo teda horší, protože jsem pizzu v životě nedělal, takže to bylo takové jako zvláštní. Ale obecně teda chci říct, že díky tomu, že jsem rozuměl číslům a počítači, byl jsem ten jediný, co tam teď měl ten počítač, tak jsem ten Excel a tabulkama jsem to nějak tam jako uhrál. No. Když bych jako nějak zjednodušil, když tak mě opravte, to, co jako děláte, je, že pomáháte restauracím vlastně s tím systémem, s nějakou digitalizací, s rozvozem jídel, objednávkami, vyvíjete pro ně e-shopy, aplikace. Jak těžké a i časově náročné bylo vůbec přesvědčit pak ty provozní nebo ty majitelé restaurace, aby do toho šli, protože předpokládám, že spousta z nich je, řekněme, takových těch konzervativních, kteří jedou ten starý model. Jasný. Tak by mě zajímalo, jak jste vůbec dokázal přesvědčit. Zajímá vás ten začátek spíše, nebo teďka? Protože samozřejmě to se vyvinulo. Tak, jasně, ale tak zásadně je nějak začít. Takže asi nejtěžší bylo jako to někde jako zlomit, aby vás začali brát vážně a začali ten váš systém používat. Ano, nejlepší vlastně začátek byl takový, že 22-letý kluk jde s projektem, hele, jdu vám restauratérům pomoci, tady jsme s kamarádem vymysleli řešení. Já sám jsem dělal provozního, takže to znám, dělal jsem provozáka už rok a půl, jo, takže už vím, co to znamená. A ti chlapi prostě 20 let v gastru, 30 let v gastru a najednou mě vidí jako kluka, co tam něco říká, ale říká, tady mám projekt, teďka to bude fungovat, nebojte, plaťte mi 2 roky peníze a za 2 roky to uvidíte ten výsledek. No tak mě vyhnali někdy oknem, dveřma, někdy o mě řekli docela zajímavé věci, jako co jsem se dozvěděl, že sám nejsem teda. Ale nakonec se našlo prostě pár bláznů, když to takhle řeknu, těch restauratérů, kteří mi věřili a riskli to, prostě, že teda do toho šli, dali nějakou poměrnou část peněz, které jsme potřebovali na rozjezd vlastně toho celého konceptu. A po roce a půl ježdění a vlastně nekonečných schůzek po celém Česku, protože v Moravskoslezském kraji bych našel možná tak všeho všude 5. A já jsem potřeboval aspoň 50, aby jsme to dokázali nějak ufinancovat. Ale opravdu po roce a půl objíždění celého Česka a prvních 50 klientů, kteří mě platili vlastně každý měsíc nějakou částku, která to mohla financovat, byla. Takže chcete mi říct, že řekněme třeba těch 50 restaurací vám platila nějakou poměrnou částku měsíčně, ale v podstatě za to dlouhou dobu nic jako neviděla. A to je jedna věc. A druhá věc je, neměl jste strach, jako co kdyby to nefungovalo? Nebo jako kde jste měl tu jistotu, že to jako bude fungovat a přinese to těm restauracím, co za to chtějí? Tak oni věděli, že budou mít v první vlastně nějaké štaci nebo nějaké té naplánování, že budou mít aplikaci pro restaurace, že budou mít vlastně nějakou apku na Apple a na Android, aby sami mohli prezentovat sebe, což vždycky bylo to gro, vlastně prezentovat tu restauraci. Nebalit to pod nějaké Objednáme, nebalit to pod nějakou společnost, jde o to, ať ta restaurace sama lokálně prostě vynikne nějakým způsobem.
Takže oni věděli, že dostanou aplikaci. Tu dostali po asi půl roce. Takže my jsme už po prvním půl roce měli něco, co jsme jim mohli ukázat. Věřím v to, že by to bylo dva roky a neviděli by nic. Takže to by jako byl velký problém. Ale vlastně díky tomu, že jsme to dělali ty vlastně meetingy s těmi lidmi, což to mi právě ukázalo na jednou jiný pohled na ty majitele, protože majitele nám říkali, jak to má fungovat. Úplně by ten projekt přepracovali, protože prostě měli ty zkušenosti. Ano. Takže já jako jsem si myslel, že ajťák vím, jak to přesně má fungovat a praxe ukázala něco jiného. Tak zároveň vlastně jsem se naučil reportovat těm majitelům restaurací. Takže jsem vlastně jim pravidelně každý měsíc nebo každý tři měsíce říkal, hele, teď jsme udělali tohle, teď bude tohle, teďka ty vaše poznámky, co jste vy, Jirko, řekl, vy, Pepo, co jste řekl, tak teďka to tam zapracovávám, jenom potřebuji od vás pár info ještě. Takže oni byli jako součástí toho vývoje a vlastně do dneška jsou, jenom už to děláme teda trošku víc strukturovaněji s těmi majiteli. Pojďme ještě úplně na začátek, jak vás vůbec jako to napadlo. Chápu to dobře, že jste chtěl nějak zjednodušit těm restauracím ten chod, aby to nějak fungovalo, digitalizovat to, aby to nebylo všechno přes nějaký papíry nebo nějak, při nejlepším Excel tabulky. Jasně. Je to tak? Nebo co byl ten hnací motor? Hnací motor první byl teda ten, že jsem viděl, kolik vlastně věcí je tam křehkých. A co se děje už špatně, jo? A co to třeba jsou? Jako... Špatně přepsané objednávky třeba, přepisování objednávek a to ten šum té komunikace vlastně mezi číšnicí nebo tou telefonickou objednávkou, nedej bože nějakou online objednávkou, která přišla na e-mail, zapomněla se a teď se musí jako udělat narychlo a rychle rozvést. Tak vlastně ten chaos toho, že vlastně kuchař neví, co je na stůl, co je na rozvoz, co je na osobní odběr, ten chaos, co tam vznikal, tak já jsem vlastně viděl, že to by vyřešilo jako jednoduše nějaký systém, kde prostě vidím, hele, tady je stůl, tady je autíčko. Nic víc, jednoduše prostě, jo, nějaká ikonka. A tak jsme to začali vlastně řešit, takže jsem začal ten projekt vlastně psát, přitom, když jsem tam vlastně trávil ty hodiny denně a dělal jsem jiné činnosti. No a další jako hnací motor pak bylo jako určitě dáme jídlo, jak vzniklo, no. To bylo velký, protože... Takže to byl takový vzor, by se dalo říct. No právě, že vůbec. Takže přesně pravý opak. Aha. Ne, tak já jsem viděl, že vlastně dáme jídlo fungovalo v té době tak, že prostě chtělo vlastně restauracím brát 30% vlastně z jejich obratu. Samozřejmě zaručili jim rozvoz, jo, což bylo super, jakože bylo to strašně jednoduchý. Tož se mi líbilo, že vlastně oni na tom, že to dají těm restauratérům to pohodlí, protože vlastně restauratéři nemají čas, protože makají sami v restauraci. Že najednou jako jenom tady podepíšu formulář a najednou se to děje samo, chodí mi objednávky a já mám pocit, že vydělávám víc, je fajn. Ale pak zjistím, že když mám nějaký food cost, což je třeba 35% klidně jako u restauraci, potom nějakých dalších 30% jsou zaměstnanci, chod, restaurace, nájmy, auta, další věci, tak vlastně zjistím, že těch 30% mi zbývá jako zisk a že vlastně já to dávám všechno někomu cizímu, takže já vlastně nevydělám vůbec nic. Jo, takhle. A to takže... já jsem si spočítal tyhle ty věci, ještě jsem to řešil s majitelama a vlastně oni jako mi říkali, ale jako nám ty objednávky chodí a my si ty klienty nějak jako přebereme k sobě, ale reálně se nepřeberou, protože to jsou klienti jako toho dáme jídla, že jo. Aha. Takže já jsem vlastně viděl ten problém toho, že to někdo chce sloučit do něčeho velkého, do něčeho jednoho, což v zahraničí bylo normálně už populární, ale v Česku to zatím nebylo. A já jsem prostě věděl, že takhle zanikne ale úplně ta originalita a ta jedinečnost těch restaurací. Proč to vlastně někdo dělá? Proč tady mám restauraci 20 let, když na internetu mě nikdo nezná a teďka jasně. Všichni známe restaurace hlavně jasně. Z internetu nebo sociálních sítí. Jasně. Takže mi dovezlo jídlo, dáme jídlo. To mi udělalo pizzu, dáme jídlo. To mi udělali těstoviny, dáme jídlo. To mi neudělal tam Al Capone nebo někdo. Takže vedete vlastně úplně proti tomu směru, jako je dáme jídlo, který to jako jak kdyby združuje pod sebe a vy naopak chcete jako v podstatě každou tu restauraci nějak jako identifikovat, aby žila svým životem, aby vydělávala a zůstávala v provozu, proto má tu vaši aplikaci a zůstane jí víc jako peněz. Pod vlastní značkou a ať prostě ty peníze, co si vlastně, když to budou dělat chytře a budou to dělat samozřejmě pracněji, není to tak jednoduchý, udělat si vlastní marketing a tyhle věci, ale když to udělají, tak vlastně ta značka potom dlouhodobě vyhraje mnohem víc, než jako vy nepotřebujete být známý po celém Česku. Vystačí, když vás znáte lokálně, vás znají ti lidi, kteří tam pravidelně chodí nebo pravidelně si objednají na rozvoz nějaké jídlo a nepotřebujete k tomu přece žádný externí velký portál, k komu budete platit velké provize. Pojďme se teď podívat, jak vlastně teď ty restaurace fungují, protože my máme zažito, že tam prostě nějaký provozní, kuchař, číšník, číšnice, řekněme možná nějaký účetní. Ale teď právě vzhledem k tomu, jak se to vše digitalizuje, jak se rozváží, tak možná je tam potřeba jako řidič,
možná ajťák, který se stará o všechny ty věci. Je to tak, nebo jak byste popsal ten současný chod vlastně restaurace? Určitě máte pravdu v tom, že čím dál víc vlastně nových zařízení, ať už se bavíme o nějakých obrazovkách, chytrých počítačích, televizích nebo vlastně těch telefonech třeba nebo tiskárnách, to jsou věci, které pomáhají. Ale samozřejmě musíte mít někoho, kdo se o ně stará. Stejně tak, jak se někdo u vás stará o lednici v kuchyni, nebo se máte někoho, kdo se určitě stará i o pec, že jo? Musíte o to nějak pečovat, musíte tomu dělat nějaký servis. Tak stejně takhle musíte servis dělat i jako počítačům, nebo televizím, nebo tiskárnám. Takže ano, určitě se hodí jako nějaký technicky zdatný člověk a většinou jim teda pomáháme my restauratérům, jasně, protože mají jedno číslo na všechno. Druhá věc je, jestli vůbec v současnosti restaurace nebo v budoucnosti budou restaurace provozního potřebovat, protože třeba bude stačit právě ta apka, aplikace, o které se bavíme, kde všechno je jasně dáno, ten provozní tam vlastně fyzicky ani nemusí jako být a jenom si to kontrolovat na mobilu. Jako kdybychom se bavili o nějaké aplikaci, o provozním, který má přehled o podniku, tak je to určitě jako nějaké plus vidět, nebo aspoň jako rychleji ty informace získat, ale pořád teda jako já si myslím, že jo. Já z praxe vám řeknu, že bez provozního by to asi nefungovalo. No, tam jasně, by vám to jako asi rozkradli trošku. Chápu. Jo. My už jsme tady použili termíny, nebo můžeme použít termíny jako digitalizace, automatizace. Myslím si, nevím, jestli je to pravda, že ti restauratéři nebo ti majitelé nebo provozní, s kým mluvíte, manažeři, už z těchto termínů možná jsou i trošku unavení, protože je to docela hodně se o tom mluví. Podle mě logicky zajímá prostě, kolik je to bude stát a jaká je návratnost. Tak můžete nám říct jako nějak zhruba, jak to máte spočítáno, aby se jim to opravdu jako vyplatilo vůbec používat ten váš systém? Jo, v každém případě první to slovíčkaření, jakože digitalizace, automatizace, tyhle ty slova, to na to lidi jako jsou hákliví už docela, že jako to nechcou řešit, prostě dělají restauraci a nedělali restauraci kvůli tomu, aby řešili nějaké procesní věci a nějaké robotizace. Ano. Oni to chcou prostě dělat to jídlo a to jídlo je baví a to je ta hlavní věc. Takže jenom chci říct, že to je ta věc, kterou my vlastně jako se snažíme zaštítit, tak ano, aby to nemuseli nejlépe řešit právě a nastavíme to za ně. A co týče té ceny nebo celkově toho vstupu vlastně do té naší sféry, abyste mohl používat naše služby, tak se taky za tu dobu strašně změnila. Že jo? Když jsme to dělali tak, že dejte nám, co máte, my to dáme ten budget dokupy těch prvních 50 klientů a pojďme to zrealizovat vůbec. Teďka samozřejmě pak už vznikly nějaké ceníky, už vznikly nějaké náklady, zjistil jsem najednou, že potřebuju to nějak sjednotit. Takže teďka to dá se říct, že to, co restaurace viděla za jeden den, tak 50% z toho jde nám. Ale jenom za ten jeden den na celý měsíc. A zbytek dalších 29 dnů, co vyděláváte, už vyděláváte bez vlastně jakýchkoliv nákladů. Jo, takhle. Já jsem to schválně tak řekl. To je docela chytře řečeno, to se mi líbí. Další taková otázka, která mě zajímá. Display v kuchyni versus objednávky na papíře. Protože já už jsem samozřejmě viděl, že mnoho, když jdu do restaurace, tak mnoho i těch číšníků nebo té obsluhy už vlastně má tablet. Tam ano, si to všechno napíše, někde zase ne. Jak vy vidíte tu budoucnost? Kde vidím já budoucnost, je jedna věc. Druhá věc, kde to vidí naši klienti, protože... Tak klidně řekněte tu vaši hotel. Vizi a pak řekněte tu... Moje vize je šílená. Já si myslím, že než budou roboti, tak ještě máme vlastně před sebou dobu AR a VR. A to znamená, že čím dál častější trend v restauracích je... mít tam vlastně kuchaře jiných národností a jiných jazyků a podobně a jak vlastně ho naučíte, že vepřoknedlo zelo se dělá tímhle způsobem a podobně. Takže si myslím, že nějaké jako třeba brýle a nějaké jako jednoduché navigace vlastně kde co je, jak to na vás mluví ve vašem jazyku a vidíte hned, kam se má co položit, co se má jak dlouho vařit a nemusíte kolem toho chodit, jako tak tam jako vidím tu vizi já. No. By měl brýle a podle toho by se třeba Japonec učil vepřokradlo zelo. No, tak v pohodě, ne? Tak ono vám to ukáže vlastně jak hra, ono vám to vlastně ukáže, co máte dělat a vy to jenom děláte a opakujete, takže plus když tam nasadíme na to nějakou umělou inteligenci, tak můžou vznikat docela pěkné věci, že třeba přišlo 10 objednávek a já jako jediný kuchař dokážu těch 10 objednávek odbavit všechny najednou dobře, protože vlastně se mi to rozhodí na společné suroviny, které se mají začít vařit v těch kvantech a nemusím nad tím přemýšlet, jo. A brýle mi už říkají, co mám dělat, to udělám.
Takže tohle si myslím, jako, že taky jako ještě předvoj těch robotů, no, než nastanou takový ti potom humanoidi. Takže to je jako třeba moje představa, ale samozřejmě praxe jako majitelů ukazuje pořád to, že ne všichni potřebují třeba jenom displeje v restauraci, že jako v kuchyni, že vlastně je dobré mít displej v kuchyni, pokud jste a teďka restaurace, která má více kuchařů, která potřebuje komunikovat s personálem a mají to od sebe daleko. Jo, jsou tam jako velké proměny, nebo máte kuchaře, co špatně vidí na displeji, takže si to přizpůsobí ten displej té velikosti, aby na to každý to měl podle sebe, že jo. Někdo má radši tmavší displej, někdo světlé, takže si to můžou upravit podle sebe, jak potřebujou. A to vám třeba ten papírek nedá. Jasně. Ale zase nepřesvědčíte, nebo čemu byste to dělal v restauraci, kde máte jednoho kuchaře, který vydává pro jedno okýnko a tam jako ten bon naprosto stačí, pokud teda to přečtete. To stačí, jo. Takže ono to opravdu záleží, to gastro je různorodé. My už jsme se o tom trošku bavili. Vy tedy pracujete především s těmi jednotlivými, řekněme, lokálními restauracemi, ne jako s řetězci a podobně, protože ti to asi mají už dávno nějak vymyšleno. A když se tak díváte na ten trh, protože teď se hodně řeší, jak byla inflace, jak se zdražovalo, lidé šetřili, tak ty především ty lokální restaurace menší zanikaly. Moje otázka je, jak to vidíte, když vy jezdíte po té republice, že jo, když komunikujete s těmi restauracemi, jaká je teď jako situace? Protože inflace už naopak jako jde dolů, lidé mají jako víc peněz, utrácejí víc peněz, nebo aspoň já mám takový pocit, ale jak jsou na tom ty restaurace? Je to podle mě jako věc opravdu jednotlivců, jak to každý dělá. Máme zpětnou vazbu od restaurací, které prostě mají plno a musíte si k ním rezervovat stoly. Máme restaurace, které říkají, že mají den, kdy prostě se jim nedařilo vůbec a teďka ten víkend je slabý tak moc, že neví proč, jo. A já pak vlastně hledám, jako, abych těm, protože my si vlastně jako ta skupina těch majitelů restaurací radíme, máme k tomu i vlastně skupinu, kde každý kvartál se vlastně scházíme a říkáme si nějaké poznatky, tak se vždycky snažím jako vypíchnout to, co třeba fungovalo. A opravdu mně přijde, že Češi nemají problém utrácet za jako dobré jídlo a jídlo na 300 korun jako za porci není jako vůbec nic nereálného. Ba naopak bych řekl, že to je jako spíš už docela běžné, ale problém nastává tam, kdy vlastně vy chcete prodávat jídlo bez další přidané hodnoty těm lidem za tuhle cenu, tak tam vlastně pak jako nemáte důvod. Vy chodíte do restaurací, kde to jídlo je za prvé kvalitní a dobré, za druhé, pokud vám nabízí nějaký servis toho rozvozu, tak si ho rozváží sami, protože zaručují tu kvalitu, že vám to nerozveze jednou rozvozák, který rozbije to jídlo a pak jako porce za 300 korun je blbá. Jo? Takže tam jako strašně hrajou tyhle ty proměnné roli, že vlastně tam musí být jako ten servis k tomu. A určitě hraje roli jako práce se zákazníkem v rámci nějaké komunikace jako na nějakých jako exkluzivitách. Ne slevách, ne cenách, ale opravdu jako, že třeba máte každý týden jinou nějakou upravenou nabídku nebo každý týden, každý měsíc nějaké speciální jídlo, které vyzkoušíte jenom přes tu aplikaci nebo jenom přes ten web. Nebo když tam přijete třeba osobně s tou apkou, nevím něco. Takže vlastně jak kdyby exkluzivníte ty lidi oproti těm jako normálním lidem, když to takhle, ale to strašně dobře funguje na to, abyste si vlastně ty lidi udrželi v takovém tom zájmu, že pořád vlastně chcou ochutnávat. Oni si u vás dali jednou, já nevím, třeba řeknu svíčkovou, ta jim chutnala a najednou příští měsíc nebo příští týden zase nechcou znovu svíčkovou třeba, jo. Ne každý takový je, že si objedná pořád to samý. Ještě když řeknu svíčkovou třeba za 300, jo. Ale když mi najednou tam skočí nějaká další kůře rozstřelený ptáček, třeba se to jmenuje, to je místo španělského ptáčka, jo, a podobný, tak tam ty názvy vlastně nebo ta kreativa vlastně toho, jak to jídlo pojmenovat jinak, udělat jinak a vlastně každý den něco nového mě vlastně udrží v tom jako Já to chci zkusit, já to musím zkusit, protože za týden mi to uteče. Takže tohle jako jsme zjistili, že docela dobře funguje. Ještě jedna věc. Člověk samozřejmě má mobil, každý má internet, každý, když se chce dobře najít, tak se kolikrát podívá, vygooglí si, co ho zajímá. Ale mě by zajímalo, jak jsou na tom, jak důležité to pro ty restaurace je. Mně přijde jakože zásadní, ale spíš, jestli to opravdu všichni využívají ten internet, mají ty webové stránky, používají nějaké jako reklamy, online reklamy. Zase zajímá mě váš názor, když s těmi restauracemi komunikujete. Jestli je pro ně důležité mít vlastně online prezentaci? Důležité to pro ně určitě je, ale jestli to využívají vůbec. Jestli je to nějaký směr, kterým vůbec chtějí, jestli vůbec třeba řeší webové stránky.
to je právě ta věc, kterou řešíme často, že vlastně restauratéři nemají čas se jako starat o nějaké webové stránky, nebo většinou ty věci zastarají po nějaké době a spousta restaurací ještě v Česku pořád jsou se stránkama nebo s webovkama, kde si třeba nemůžete objednat jídlo. Ano, ano. A nebo tam máte neaktuální nabídku, neaktuální ceny. Co to potom o tom podniku vypovídá na tom webu? A vy tak ten podnik pak navnímáte. To, že potom vevnitř zjistíte, že tam je super personál, máte tam aktuální menička, všechno funguje, tak vlastně ten web vám to zhodí, že vy tam ani nepřijdete. A to si podle mě málo, jako málo restauratérů uvědomuje. A ti, co si to uvědomujou, tak se snaží aspoň něco dělat, ale třeba špatně. Jo? Že zase prostě nedrží si těch zásadních věcí, že třeba to přehání, dávají tam spoustu příběhů a když se řeknu blbě keců kolem, ale vlastně to, co je zásadní pro toho klienta, což je jenom, co máš teďka na jídlo, jak to jídlo vypadá a kdy si k tomu můžu skočit, nebo kdy, jaká je otvírací doba, nebo kolik to stojí, to jsou základní informace, co potřebuji jako zákazník. Hmm. Případně nějaká možná recenze ještě, jako jak lidi hodnotí ten podnik třeba na tom Google nebo na Seznamu, to si myslím, že taky jako je důležitý. Pojďme se na závěr ještě na chvíli vrátit k tomu vašemu podnikání. Vy považujete se jako za startup nebo už jste jako firma? Kde vy se jako vidíte? Já si myslím, že jsme jako rozvojově ještě pořád startup, i když už ji podnikáme skoro 7 let, ale máme jako v týmu cca 20 lidí, takže já nevím, kde je ta hranice toho, kdy jste startup, anebo kdy jste firma, ale máme od podpory přes obchodní tým, přes nějaký marketing, až po vlastně developery. No a máte jako i nějaké investory, nebo si to všechno nějakým způsobem financujete sami? Od začátku nám pomohly restaurace a tak to i zůstalo. To znamená, vlastně našimi investory jsou samotné restaurace a snažíme se k ním tak i chovat. Aha, aha. A poslední věc, by mě zajímalo, o jakých částkách se bavíme třeba obratově a jak jste na tom třeba ziskem. Jo? To je mimochodem taková věc, kde se podle mě trošku řeší ten startup, kdy jako začne opravdu reálně vydělávat jako peníze a ne, že se do něj jenom ty peníze lijou. Tak by mě zajímalo, jak jste na tom vy. My pořád reinvestujeme, takže jako ziskovosti bych řekl, že jsme pořád jako vlastně vždycky skoro na nule, protože my všechno, co máme navíc, tak do toho hodíme zpátky. Ať už to jsou nové pozice od developerů, nebo nějaké zlepšování, nebo vývoj nějakých technologií, které chceme prozkoumat třeba, tak to prostě pořád dáváme. No. Takže jako, že by nám zůstávaly peníze každý rok nebo každý měsíc na účtu, které by se nepoužily, tak to není. Ale jinak penízky samozřejmě nám dávají jenom restaurace. Takže vlastně ten samotný produkt si je schopný na sebe vydělat. A na závěr úplně, jaké jsou vlastně vize nebo plány do budoucna? Jako kam chcete vyrůst? Jestli máte nějak už v hlavě třeba nějaké další zajímavé věci, servis, služby, které, nebo co byste chtěli ještě zlepšit? Případně si to budete chtít třeba prodat. Jaké jsou takové ty vize? Na to se mě pár lidí už ptalo. A měli jsme i nějakou nabídku kdysi, že jako už na firmu. A určitě prodat firmu nechcem. V žádném případě. A to vlastně, co mě dělá šťastným v životě, je právě to, že můžeme těm restauracím měnit každodenní tu práci s tím v té restauraci vlastně. Jak to oni vnímají, ten podnik, to podnikání celé. Takže mě to dělá šťastným, myslím si, že to dělá šťastné i lidi v našem týmu, nebo v hloubi duše, když někdy si řekneme sakra, už je toho hodně, ale myslím si, že pořád táhneme všichni za jeden pro vás, že opravdu chceme spíš víc jako přinést na ten svět něco nového, bez těch jako vizí jenom vydělat co nejvíc, prodat to nějakým jako korporátům a korporáty to pak jako stejně schlamstnou, udělají si z toho, co chcou a už to přestane mít ten náboj proti trošku tomu jako proudu nějakému. A to já bych si jako rád udržel, takže nevím, jestli se z nás stane jednou korporát třeba, ale vize jsou určitě jako i zahraničí řešit, takže... To je věc, co jsem chtěl říct úplně na závěr, jestli máte právě nějaké expanzivní plány, takže určitě, máte. Určitě, připravuji se. Nebo... A můžete říct jako kam? Asi bych si to nechal na konkrétně jako na nějaké další ještě rozhovory. Dobře. Ale řeknu vám tak, že to je na jich. Jo, dobře. Tak držím palce každopádně. Děkuji. Děkuji za rozhovor. To byl Adam Růžička ze společnosti Objednáme. Děkuji ještě jednou. Mějte se krásně. Naschánou.